Já vám teď ukážu podivuhodnou věc. Víte, čemu se říká souborná nebo vybraná sada? Totiž sada, ve které já můžu například na značnou vzdálenost uhádnout jakoukoliv kartu. Samozřejmě, že vím, co to je. Ale počkejte, možná na jiný způsob. Můžu vás ujistit, něco takového nenajdete nikde na světě. Já měl až půl roku dřiny. 14 dní jsem potom nesměl na sluneční světlo. Doktor měl obavy z očního zánětu. Tady je. Posvátná sada. Pánové, nemějte mi to za zlé, ale má své jméno jako člověk. Jméno, jak to jméno, Jmenuje se Adelaida Ivanová.